předávám dívkám své zkušenosti nejen ze světa modelingu a světových soutěží, ale také zkušenosti tvrdě pracující a ambiciozní ženy. Posílám dál své know-how a snažím se jim od samého počátku ukázat směr, ale také dodat odvahu, že nic není nemožné. Naše vítězky se vyznačují pracovitostí, disciplínou a odhodlaností. To je odlišuje od jiných krásných slečen. Miss Czech Republic jim pomáhá plnit si své sny, touhy a ambice. A v tom tkví naše výjimečnost. Tento rok byl plný nových výzev. S velkou radostí jsem se podílel na unikátní kolekci Dolce Derza, navrženou speciálně pro finalistky letošního ročníku. Zvýraznit půvab a krásu je vždy moje priorita. Ani letošní ročník tomu není jinak. Čeká nás úžasný večer, skvělá show a výjimečná vítězka 14. ročníku Miss Czech Republic. Život je výsledkem rozhodnutí, které v životě děláme. A rozhodnutí přihlásit se do Miss Czech Republic, soutěže, kde se pojí ženská krása s ženskou silou, bylo tím nejlepším rozhodnutím, které jsem mohla udělat. Díky Miss Czech Republic si plním své sny. Založila jsem svůj vlastní nadační fond věnující se vzdělávání a také mě čeká reprezentace na nejstarší světové soutěži krásy Miss World. Dnes je však čas předat své králování nové vítězce nejprestižnější soutěže krásy u nás v zemi, Miss Czech Republic. Vždycky lepšie než lož. Pořád dokola, už neřeš mi to stejný. Nereš me, baby, prosím ťa, nereš me, verby. Tohle, co mám dělat, když mám na tebe nevím. Už pochopit, že som tvoj človek, nezradím ťa, verby. Damn it, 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 dam
tě smím, celý můj svět sama si řídím. Pyšná dáma, to já můžu být, spokojeně žít. Nezávislá žena jsem, jedna z mnoha králové. Sama za sebe platím účty, bez té ženy jdeme ven, my ten život rozjedem. Dnes večer jsme všechny královny. Už nechci dál řešit kde a s kým. On celý baba byl smázen za tím, co já spím. Řekni mi, kolikrát tu šanci dát. Už nebaví mě to, co v sobě nosím, chci to vzdát. Skončili jsme s tou hrou a teď najednou mám před sebou stín, který mi napovídá. Vím, že právo mám dát štěstí lásku nám. Vzít, co je mý a být jen a jen. Když mě nezlomí, ty mě jsi náhodou. Právě jsme se našli, pojď a žij so mnou. Pojďme rozdychat to zlé, nech je to preč, preč. Minulost mě jdeš, miluje tě pěš. Já mám to, čo chceš, karma všetko vrátí, s tím nič nezmůžeš. Když mě nezlomí, ty mě jsi. Erika Tejchertová, je mi 21 let, studuji sociální pedagogiku a proto mi je charita velmi blízká. Také se aktivně věnuji dobrovolnické činnosti. Jmenuji se Dominika Němečková, je mi 22 let a věnuji se profesionálně orientálnímu tanci. Tanec je neodmyslitelnou součástí mého života. Skrze roli lektorky tance motivuji další dívky k plnění svých cílů a snů. Jmenuji se Veronika Dočkalová a je mi 26 let. V Praze pracuji jako redaktorka se zaměřením na show business. Moje práce je vedle sportu, cestování a zkoušení nových výzev také mým koníčkem. Jmenuji se Kristýna Dušková a je mi 22 let. Mou největší vášní je cestování a poznávání nových kultur. A díky modelingu se mi tato vášeň mohla splnit. Procestovala jsem téměř celý svět. Jmenuji se Marie Jedličková a je mi 25 let. Vystudovala jsem Vysokou školu marketingu v Anglii. Díky mým zkušenostem z marketingu bych ráda pomohla zviditelnit přes organizaci One Heart problematiku chovu hospodářských zvířat. Jmenuji se Kateřina Mládková a je mi 21 let. Studuji na Vysoké škole ekonomické, díky které se také věnuji obchodování na burze s akciemi, kryptoměnami a dalšími komoditami. Jmenuji se Justýna Zedníková a je mi 20 let. Většinu mého času mi zabírá studium na Vysoké škole ekonomické, ale svůj volný čas moc ráda věnuji četbě, zejména mých oblíbených detektivek. Jmenuji se Nicole Ebnerová, je mi 23 let. Včetně francouzštiny mluvím plynule dalšími čtyřmi světovými jazyky. A mojí vášně interiérový design, který mi usnadňuje práci realitní makléř. Jmenuji se Anna Benešová a je mi 21 let. Studuji sportovní marketing a management a právě ze sportu se nejvíce věnuji jízdě na koni a k tomu také ráda vařím a maluji.
Jsem Barbora Bláhová a je mi 24 let. Mojí srdcovou záležitostí je skákání přes švihadlo a skrze můj projekt s tím spojený se snažím motivovat ostatní k pohybu a zdravému životnímu stylu. Dámy a pánové, přivítejte moderátora dnešního večera, Ondřeje Novotného. Krásný dobrý večer, dámy a pánové, chlapci a děvčata, moji milí samurajové a především všichni milovníci ženské krásy. Vítám vás jak tady hosty ve vyprodaném fóru Karlín, tak samozřejmě vás všechny doma u obrazovek při sledování tohoto přímého přenosu na televizní stanici Nova Fan. Je mi ctí a musím říct, že jsem nadšený z toho, že jsem dostal po druhé v řadě příležitost moderovat tento finálový večer a věřím, že si společně všichni tuto výjimečnou událost opravdu užijeme. Takže ještě jednou, dámy a pánové, krásný dobrý večer. V tuto chvíli začíná finále Miss Czech Republic 2023. Rád bych začal tento večer tím, že poděkujeme těmto dívkám, které se dokázaly dostat po těch útrapách a po těch všech zkouškách a zkrátka překážkách, které museli překonat na cestě do dnešního finále. A myslím, že si zaslouží váš obdiv, váš potlesk a vaši pozornost v průběhu celého tohoto večera. Děvčata, oheň, který jste si na dnešní kmenovou radu krásy přinesli, znamená v této soutěži váš život. Nikdo ho ale hasit nebude. Naopak, dovolte mi, abych vám popřál, abyste v rámci dnešního večera svým plamenem rozzářili nejen oči diváků, jak tady, tak u obrazovek, ale abyste především doslova do písmene nechali roztát srdce porotců a abyste v tom byli úspěšné tak, jak si vy sami přejete, aby každá z vás dosáhla na to, co je dnes večer tady na tomto pódiu to nejcennější, a to jsou 4 Grand Slamové tituly, včetně toho nejdůležitějšího pro vítězku. Ještě jednou děkuji moc za úvodní show, hodně štěstí, dámy a pánové, váš potlesk pro našich 10 fantastických finalistek. Tak, ke každé kmenové radě anebo soutěži samozřejmě patří také porota, takže mi dovolte, abych vám představil porotu, která má dnes velmi náročný úkol, ale je samozřejmě naprosto kvalifikovaná k tomu, aby ho zvládla, a to jak ve světě krásy, tak ve světě módy, tak ve světě biznisu. Pojďme tedy na to, nemohu začít nikým jiným než Taťánou Makarenko, která je zakladatelka a prezidentka Miss Czech Republic. Dobrý večer. Vedle ní sedí Sam Dolče, designer a kreativní ředitel Miss Czech Republic. Vedle něj pak doktor Petr Polák, lékař Premier Clinic. No a přichází na řadu opravdová krása Kristýna Pišková, stále ještě úřadující Miss Czech Republic 2022. Dalším mužem této poroty je Antonín Gazdík, majitel společnosti Simply U Vision, reprezentující partnera Miss, značku Planté. Jasmine Selberg, úřadující světová vítězka Miss International 2022. Chybět nemůže ani Taťána Kuchařová, světová vítězka Miss World 2006. No a naposled, ale zdaleka ne na tom posledním místě v porotě, je Izabela Menin, úřadující světová vítězka Miss Grand International 2022. To je tedy kompletní složení dnešní poroty. No a dalo by se říct, že celý tento večer má na starosti a vaše hostitelka je žena, která je zároveň předsedkyní této poroty. Takže dámy a pánové, dovolte mi, abych ji pozval na pódium. Přichází Taťána Makarenko. Dámy a pánové, přivítejte zakladatelku a prezidentku Miss Czech Republic, paní Taťánu Makarenko. Dobrý večer.
krásný dobrý večer. Taťáno, musím říct, že ti to opravdu fantasticky sluší. Fantasticky mi to sluší, děkuju. Fantasticky, vypadáš skvěle. Tak je to 14. ročník, takže nemůžu se zeptat na nic jiného, než na to, jak ty vnímáš vlastně ten vývoj těch 14 ročníků, co se v mi změní a jak vnímáš těch letos 10 finalistek, které se dokázaly dostat až na toto finálové podium. Tak samozřejmě je to pro mě 14. ročník, ale pokaždé stejně jako první ročník trošku nervozita je. Je to absolutně přirozené, protože neděláme malou show. Já doufám, že dnešní show se vám velmi bude líbit. Pracovali jsme na ní dlouho a našich 10 finalistek, jak už jste sami mohli vidět, jsou krásné. Zjistíte také, že jsou talentované, inteligentní a schopné opravdu reprezentovat velmi kvalitně ve světě. Tak, jak jsme měli už loni, předloni, předpředloni úspěchy, kdy Česká republika byla v top 5, tak já věřím, že už snad tento rok 2023 možná i tu světovou korunku přivezeme domů. Budeme si to určitě přát a budeme to přát tobě a všem dívkám. V každém případě ti z vás, kteří pečlivě sledovali celý průběh těch příprav, tak si všimli, že jedna dívka tady možná tak trošku chybí některým. Tak chceme prozradit, co se vlastně stalo v dnešních dopoledních poledních hodinách. Teď to vyznělo, kdyby se stalo něco špatného. Nestalo, naopak velmi radostného. My jsme dneska dopoledne dělali separé soutěž Miss Grand Czech Republic 2023 a dívka s číslem, to si řekneme později, uvidíte, vyhrála a tudíž už se neúčastní letošního finále Miss Czech Republic, bude také zde na stage, je to jedna z našich vítězek, ale dnes večer soutěží dama 10. Děkuji ti moc, děkuji moc. Myslím, že informace na úvod takhle máme všechny. To byla prezidentka Miss Czech Republic Taťána Makarovna. Hezký večer. Děkujeme moc, Taťáno. Takže ještě jednou krásný večer samozřejmě Taťáně, porotě vám všem, ale teď už je na čase vrhnout se na finále jako takové. 10 účastnic, které do toho dali naprosto vše, má za malou chvíli před sebou první disciplínu. To, čím se ale Miss Czech Republic liší od jiných soutěžích, je také to, že dává dívkám různé překážky, ale také dlouhodobá soustředění. A právě díky našim partnerům Exim Tours a také Fisher se dívky mohly v rámci závěrečného dlouhodobého soustředění podívat do Spojených arabských emirátů, konkrétně Ras Al Khaimah, hotelu DoubleTree by Hilton a také do Dubaje. Pojďme se společně podívat na to, jak to tam vypadalo.
Děkuji za váš potlesk. Dívkám se to určitě také moc líbilo. V každém případě, dámy a pánové, není na co čekat. V tuto chvíli se dostáváme k jedné z nejočekávanějších soutěží, která patří ke každému finále Miss Czech Republic, což je samozřejmě promenáda v plavkách. Plavkách Beach Swan, které byly vytvořeny speciálně pro letošní finále Miss Czech Republic. Ještě než na vás dívky doslova do písmene vypustím, tak se ale pojďme společně podívat do backstage, do zákulisí, kterým vás letos bude provádět dívka, která zná nervozitu finále, oskoušela si a velmi úspěšně také toto finálové molo a její Natálie Kočendová. Takže Natálie, je to tvoje. Děkuji, Ondřej. Je pravda, že mám za sebou bezpočet plavkových show a právě proto jsem si připravila několik otázek pro naše dívky. Jak jsi se připravovala na tuto soutěžní disciplínu? Tak já musím říct, že ty přípravy byly opravdu intenzivní, ať už se to právě týkalo zdravé stravy nebo pravidelného cvičení. A vlastně tento měsíc to jsme jeli na plný pecky s holkama, protože finále je tady a my jsme připravení a jsme ready ukázat vám vše, co v sobě máme. Děkuji za krásnou odpověď. Liší se dle tebe chůze v plavkách například od přehlídky večerních šatů? Tak chůze v plavkách se za mě určitě liší. Je to takové více hravé a dravé a můžeme vlastně tam ukázat náš charakter. Zatímco večerní roba, tak to je taková více pomalejší. Jsme za ty elegantní dámy, takže za mě se to určitě liší. Děkuji. Děkuji mockrát. Je pro tebe tato soutěžní disciplína tou nejoblíbenější, anebo naopak tím největším strašákem? Tak dříve si myslím, že bych ji určitě označila za velikého strašáka, ale tím, co už říkala Maruška, tak jsme se s holkami opravdu pilně připravovali a také díky našemu skvělému choreografovi Petrovi Varadimu máme skvělou choreografii, takže se není čeho bát, takže teď si myslím, že si to všechny užijeme. Děkuji vám za odpovědi, velmi se na tuto soutěžní disciplínu těším. Užijte si to a vidíme se po krátké pauze. Planté hyaluronové sérum pro vyplnění vrásek, hydrataci a omlazení pleti.
Dámy a pánové, váš bouřlivý potlesk pro našich 10 finalistek. Klidně pozbuďte ještě jednou, pojďte. Dejte tomu, co proto, přesně tak. Proto jste přišli především vy, kteří jste samozřejmě nějakým způsobem srdcově zainteresováni a že je vás tady hodně, protože je to rodinná záležitost, co si budeme povídat my vždycky. V každém případě naše děvčata mají za sebou jednu velkou show a do té druhé za malou chvíli skočí s nataženými nohama. Nemají čas si vůbec odpočinout, protože další disciplínou bude fashion show. A tam bude s módní značkou Dolce Derza. No a když se bavíme o módě, tak musím znovu vlastně odsud předat slovo Natálii, protože ta má připraveného hosta, který je odborníkem na módu na slovo vzatýma. Máš naprostou pravdu, Ondřej. Vítám tady u mě v backstage designéra a kreativního ředitele Miss Czech Republic Sama Dolce. Děkuji za uvítání. Co vystihuje tuto módní značku, na které se podílíš a jak hodnotíš spolupráci s letošními finalistkami? Tak děkuji ti za otázku, Naty. Značku Dolce Derza vystihuje jedno slovo a tím je elegance. A co se týče spolupráce, já jsem velmi vděčný, že ačkoliv se podílí zejména dva lidi na této značce Dolce Derza, tak a vystihuje i pouze jedno slovo, tak jsem velmi vděčný, že jsme navázali spolupráci s Miss Czech Republic již v rámci Top Model Challenge. Měla bych na tebe ještě jednu otázku. Zajímalo by mě, jestli i sám sobě navrhuješ oblečení. Ano, a velmi často. A pochopitelně každý rok na finále Miss Czech Republic. Děkuji, Same, teď už se opravdu nemůžu dočkat na to, co nám dívky předvedou. Čeká nás fashion show Dolce Derza. Můžeme se těšit po krátkém reklamním breaku. Whitney Pharma. Pro zářivý úsměv od vaší lékárnice. Už za 6 dní v pohodlí vašeho domova. Whitney Pharma. Pro zářivé. Oh,
Jste viděli fashion show Dolce Derza. Dámy a pánové, Viktorie Dohnal, Sam Dolce a fashion show Dolce Torze a samozřejmě také DJka Andrea Pomeje. Ještě jednou váš potlesk. Děvčata jsou skutečně nádherná. No, musím skutečně říct, že jsem nadšený z toho, že mi Nova společně s Taťánou, děkuji moc, umožnili letos moderovat už vlastně dvě soutěže. Jedna samozřejmě probíhá v tuto chvíli dnes večer, druhou věřím, že alespoň někteří z vás sledovali, či ještě sledují, ve středu nám to všechno skončí. No, z té druhé soutěže musím říct, že jsem si odnesl spoustu poznatků a zároveň jeden poznatek, který dnes mě trochu vykolejil, protože tento dnešní kmen je genderově silně nevyvážený. Cítím to stejně jako vy, nicméně je rok 2023, samozřejmě Ondro, zeptám se tě samotného, co tam máš dál. Já se s tím smířím, ale za malou chvíli vám nabídnu alespoň jednoho krásného muže, aby jsme to genderově trošičku dorovnali. Ještě než vám ho ale nabídnu, tak vám musím prozradit, že v tuto chvíli přichází moment, kdy uděláme radost prvním dvěma dívkám, protože začneme předávat první tituly. A tím prvním titulem je Miss Photogenic. Dámy a pánové, přichází kreativní ředitel Miss Czech Republic Sam Dolce. Tak, Same, krásný dobrý večer. Sliboval jsem ještě jednoho krásného muže, takže prosím, přivítejte na velkém pódiu také muže, který přinese šerpu a květinu a přichází mistr Czech Republic 2023, Jakub Vitek. Tak,
Máme to všechno, Jakube, vítej, dobrý večer i tobě. A samé v tuto chvíli je to na tobě, aby si nám prozradil první vítězné jméno dnešního večera. Tak děkuji. Miss Photogenic se stává Marie Jedličková. Jo, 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 jasně, velký potlesk, ano, proč ne? První miss dnešního večera, Miss Photogenic, Marie Jedličková. Gratulace od sama Dolčeho, předání kytičky a také samozřejmě předání šerpy. Děkujeme moc, děkujeme Samovi, děkujeme Marie a ještě jednou velký potlesk pro ní, protože je to první miska dnešního večera. Miss Photogenic, děkujeme moc. Tak to ale není samozřejmě vše, jak už jsem říkal, udělíme dva tituly a hned dva po sobě. A tohle je titul, který vás doma určitě všechny zajímá, protože je to jediný titul, ve kterém máte prsty vy, fanoušci této soutěže, protože na stránkách mistcheckrap.cz jste mohli hlasovat a svými hlasy rozhodnout o tom, kdo se stane Miss Popularity pro letošní rok. Dámy a pánové, přivítejte youtuberku a influencerku Behun Nguyen a Petra Kostku, zástupce cestovních kanceláří Exim Tours a Fisher. Tak, vítám vás samozřejmě. Peho, ty už jsi zkušená vlastně předavačka šerp a titulu, takže tě požádám, aby si nám prozradila, která z dívek se stává Miss Popularity. Držitelka velmi ceněného titulu, protože ta divácká zpětná vazba je pro každou dívku ženou vždycky důležitá. Děkuji, Ondro, za přivítání. Miss Popularity se stává Justýna Zedníková. Tak, nervózní gratulace z obou stran. Myslím, že i Petr si to užil. Justýna Zedníková, dámy a pánové, vyhrála vaši volbu Miss Popularity pro Českou republiku za rok 2023. Gratuluju moc, Justýno. Možná jeden z mnoha titulů, to ještě samozřejmě uvidíme. V každém případě první vítězství pro dvě dívky v tuto chvíli je doma a to je velmi důležité. Vždycky z dívek spadne samozřejmě ta úvodní nervozita. V tuto chvíli žádné další tituly pro vás, děvčata, nemám. Nicméně mám pro vás jednu důležitou informaci a to je, že tím, jak se blížíme k předání dalších titulů a především toho nejdůležitějšího titulu Miss Czech Republic 2023, tak pomaličku zbývají už jen poslední vteřiny, poslední minuty pro dosluhující královny krásy. A ty za malou chvíli přijdou na pódium v čele se svojí královnou z roku 2022, Kristýnou Piškovou. Pojďme se společně podívat na jejich videoklip, kterým je pro tento rok klipem Miss Czech Republic. Take the first step towards your destiny. Entering a world illuminated by possibilities. We see your beauty, nature, personality. And we will be your support on the way to your dream and on your journey to win the crown. Feel the magic. We honor young women and their will, diligence, intellect, and ambition. Believe in yourself, in your inner strength. Don't hesitate.
and be discovered. Become new, shining. Miss Czech Republic 2023, an iconic beauty queen here and abroad. Come and meet your destiny and join us, the most prestigious beauty pageant in the Czech Republic. Přichází Miss Intercontinental Czech Republic 2022 Karolína Siroťuková. Na soutěži Miss Intercontinental se umístila na 6. místě. International Czech Republic 2022 Adéla Maďaričová. Miss Supranational Czech Republic 2022 Kristýna Malířová. Na soutěži Miss Supranational se umístila na 9. místě. Miss Grand International Czech Republic 2022 Mariana Bečková, která se umístila na 5. místě na Miss Grand International 2022. Miss World Czech Republic 2022 Kristýna Pišková. Českou republiku bude v letošním roce reprezentovat na nadcházející Miss World. Pánové, krásný večer. Dnes je ten čas, abych předala svou korunku své nástupkyni a popřála jí tak hodně štěstí v jejím králujícím roce. Těžko se mi dnes loučí se všemi těmi krásnými vzpomínkami, lidmi a zážitky, která mi Miss Czech Republic za ten můj králující rok přinesla. Je to teď už část mého života, na kterou budu navždy s láskou a vděčností vzpomínat. Přece jen se mi splnil nejeden můj dětský sen. Jako malá jsem vždy sledovala s údivem finále Miss a přála jsem si stát přesně na tom místě, kde teď momentálně stojím. V tu dobu jsem si myslela, že právě tato koruna je to, co by mi dávalo sílu a schopnost něco změnit. Síla té koruny však spočívá v připomenutí, že tyto věci jsou uvnitř každého jednoho z nás a na to bychom neměli zapomínat. Dnešní večer by se neobešel bez toho, aniž bych poděkovala lidem, kteří by si tu korunu také zasloužili. A proto chci poděkovat celému týmu Miss Czech Republic za to, že mi pomohl za ten rok vyrůst jako osobnost. Zejména Taťáně Makarenko, která je srdcem této soutěže,
Samovi Dolčemu, jenže její kreativní duší. Mé rodině, mým nejbližším, ale také hlavně vám, kteří jste mě celou dobu podporovali a doufám, že mě podpoříte i v mé další životní kapitole, a to je reprezentace na nejstarší světové soutěže krásy Miss World, kam odletím už na konci tohoto roku. Ještě jednou vám z celého srdce děkuji a přeji vám krásný zbytek večera. Dámy a pánové, velký potlesk pro všechny královny krásy z roku 2022 v čele s absolutní vítězkou Kristinou Piško. Děkujeme moc. Je to samozřejmě nikdy nekončící cyklus hledání inspirativní královny krásy, která spolu s tím prestižním titulem přibírá také odpovědnost zavazující se pracovat nejen na sobě, ale samozřejmě musí se také snažit být vzorem ve všech směrech pro nás, pro všechny. Děvčata, děkujeme moc, bylo to krásné. Vidím, že se vám nechce z toho pódia, tak řeknu to ještě jednou. Děkujeme moc, bylo to krásné. Nechce se dívkám z toho pódia za žádnou cenu. Podle scénáře už měly být dávno pryč. Ale prostě je tady něco magického v tomto sále, na této soutěži, Taťáno, že se odsud dívkám nechce. Kristýna si to ještě užije, protože její velká soutěž, její velké finále ještě čeká, takže můžete držet palce, že třeba zrovna právě ona ještě dokáže tu svoji soutěž světovou vyhrát. Budeme jí držet palce my všichni. Ale v tuto chvíli musíme jít dál, protože pokračuje finále pro rok 2023 a dívky čeká jedna z nejočekávanějších soutěží dnešního večera. A to je samozřejmě promenáda ve večerních šatech, vytvořených exkluzivně pro toto finále Miss Czech Republic značkou Dolce Derza. Každá z rob byla navržena speciálně pro danou dívku tak, aby zvýraznila veškeré její klady. Ještě předtím, než se na to ale pustíme a podíváme, tak předám znovu slovo Natálii, která vyspovídá jednak muže, který dívky doprovodí svým krásným hlasem a je to vítěz, superstar Adam Pavlovčin alias Adonis a společně s ním Natálie vyspovídá také Moniku Bagárovou. Děkuji, Ondřej. Jsem ráda, že jste v backstage mohu přivítat dva pěvecké talenty. Krása u vás obou je velmi zjevná. Vnímáte to jako svou výhodu, či naopak? Krásný dobrý večer. Já na to odpovím ještě trochu jinak. Já si myslím, že když je člověk krásný zvenku, tak by měl mít, tak by měl být i krásný zevnitř, protože pak se to krásně doplňuje a myslím si, že to je potom vražedná kombinace a ta nejlepší. Krásný dobrý večer. Já musím úplně s Monikou souhlasit. Člověk může splňat jakékoliv standardy krásy, pokud se necítí krásný vnútri, tak mu to naozaj nepomůže. Děkuji Monice i Adamovi za krásné povídání. Teď už je vše připravené, můžeme jít na to. Vidíme se po krátkém, tentokrát posledním breaku. Tesla, výrobce chytré elektroniky do každé domácnosti. No, I'm moving on.
Just a long way setting my boundaries with you around. At first I thought I was stuck. Now I'm leaving all your doubts to help me lose my ground. Cause no, I won't turn my world upside down to get a little bit alone. I'd rather have us moved on, having final road. Maybe while drowning in limelight, I won't think if you're mine, if you're mine. Cause now I'm changing all my habits, learning Karlín, krásny dobrý večer. Moje meno je Adonis. Som veľmi rád, že tu dnes môžem byť s vami. So let me hold you, running for us like I'm the only one that you desire. So let me hold you, running for us with no damage, then I'll leave you in peace. I'm fine on my own. Saving tears, I'm fighting on my own. No falling deep for you and me. Settle down for who I am. Now I really understand why we never work things out. Falling slowly out of love, leaving something that I thought would be the most wonderful thing. I'm fighting on my own. Tears, I'm fine on my own. No falling need for you and me. I'm fine on my own. I'm fine on my own. I'm fine. Fallen deep for you and me. Ďakujem krásne. Ďakujem krásne. Užite si ešte tento krásny večer. Dámy a pánové, to byl Adonis. Děkujeme moc, fantastický výkon. A společně s ním také dnes večer naposledy kompletní desítka našich finalistek. A když naposledy, tak věřím, že to stojí za potlesk. Pojďme ještě jednou naposledy podpořit všech 10 dívek. A ten potlesk zároveň patří také mnohým z vás, protože v tuto chvíli přišel čas, abychom poděkovali našim partnerům, bez kterých by se tento ročník stejně tak jako jakýkoliv jiný nemohl uskutečnit. Věřím, že mnozí z vás jsou tady v sále, takže děkujeme moc. Děkujeme za tu celoroční důvěru. A konec konců pojďme vám poděkovat jmenovitě. Hlavními partnery letošního ročníku jsou Vivo, Plante Laboratories, Na plastiku, Královský sekt, Vitni Pharma, Festina, Tesla, Refork, Jimio, Fastav. Oficiálními partnery letošního ročníku jsou
cestovní kanceláře Exim Tours a Fischer, VPK Suchý, Losteria, Vyšehrad 2000 Group, Elite Bath and Kitchen. Hlavním mediálním partnerem soutěže je televizní skupina Nova Group a rádio Frekvence 1. Letošními partnery soutěže se staly také tyto společnosti. Všem partnerům děkujeme za podporu. Děkuji za váš potlesk a v tuto chvíli začíná už skutečně přituhovat, protože čeká nás poslední finálová disciplína a to jsou finálové otázky. Jak už jsem ale říkal, bylo to naposledy, když jste viděli kompletní desítku, v tuto chvíli totiž přejdeme do finálové pětice. Pouze pět dívek postoupí do top 5 a budou bojovat o 4 grandslamové tituly a samozřejmě pouze jedna z nich se stane absolutní vítězkou a následně se také zúčastní nejstarší a největší soutěže Miss World. Poprosím tedy Jakuba Viteka, aby mi přinesl obálku, ve které je zapečetěno těch 5 jmen, které za malou chvíli postoupí do top 5. Děkuju, Jakube, moc. Tak, já už ty jména mám v tuto chvíli před sebou. A jsem zvědav, jestli ten váš výběr bude stejný jako výběr poroty. Pojďme tedy na to. Budu to oznamovat možná na přeskáčku, tak, aby děvčata byly do poslední chvíle si nejistá, jestli postupují, anebo ne. První jméno, které postupuje do top 5. Marie Jedličková. Druhá dívka, která dostane šanci odpovědět na svoji finálovou otázku, je Anna Benešová. Třetí dívkou v top 5 se stává Dominika Němečková. Poslední dvě pozice a 7 dívek. 7 nadějí, ale pouze 2 dívky v tuto chvíli ještě mají své jméno v této obálce a jednou z nich je Justýna Zedníková. Green lights, jak se říká, zelená světla dnes evidentně fungují, alespoň co se týká barvy. No a zbývá poslední jméno, poslední dívka, poslední velký příběh, který ještě v tuto chvíli má pokračovat. A držitelkou tohoto příběhu v tuto chvíli je Veronika Dočkalová. Dámy a pánové, máme tedy finálovou pětici. Já dívkám gratuluji, ale samozřejmě chtěl bych ocenit také výkon i zbývajících finalistek, které v tuto chvíli svoji pouť touto soutěží Miss Czech Republic končí, ale věřím, že si zaslouží váš velký potlesk, vaše uznání, stejně tak jako naše. Děkujeme moc, děvčata. Dnešním večerem to teprve začíná. Díky moc a společně se určitě brzy uvidíme. Tak, a jak jsem říkal, jdeme rovnou na finálovou disciplínu a to jsou finálové otázky.
Bude to poměrně jednoduché, děvčata. Budete sem chodit za mnou na toto pódium a vždy si vyberete svého poradce, kterému chcete dát důvěru, že vás zeptá na něco zajímavého. Poradce se nesmí opakovat, takže uslyšíme 5 poradců, které se ptají, a 5 děvčat, které odpovídají. No a můžeme na to. Jako první tedy přijde Dominika Němečková. Tak, Dominiko, gratuluju jednak, top 5. Samozřejmě velký výsledek. Jak to probíhá zatím u tebe? Jsou to velké emoce, velké napětí, tak uvidíme, jak to dopadne. Tak, koho jsi vybrala z poroty? Tak já bych si moc přála otázku od naší paní ředitelky Taťány Makarenko. Taťána Makarenko se bude ptát. Ano, já jsem slyšela. Dominiko, moje otázka pro vás zní, co byste vzkázala ženám, dívkám, které by rády příště stály na vašem místě? Tak krásný dobrý večer všem, děkuji za krásnou otázku. V první řadě bych chtěla říct, že je pro mě obrovská podsta tady teď stát a jsem si vědoma toho, že to je určitě sen mnoha dívek, proto si toho velice vážím. A když mám tu možnost jim něco vzcházet, tak bych chtěla říct, aby si vždycky věřili, aby si vždycky šli za svými sny a cíly a nenechali se srazit překážkama, které na té cestě vždy přichází. Je to přirozené, ale je to o tom, abychom se vždycky z podlahy zvedli a šli dál. A pokud budou pracovat na tom, aby byli tou nejlepší verzí sama sebe, tak dokážou vše, co si zamanou, a i věci, které se mohou zdát úplně nemožné, se stanou skutečností. Děkuji. Děkujeme moc, to byla Dominika Němečková, dámy a pánové. A na pódiu ji vystřídá Veronika Dočkalová. Tak Veroniko, koho si vybereš ty? Já bych si ráda vybrala Taťánu Kuchařovou. Tak Taťáno. Vero, dobrý večer, přátelé. Tak na jakém hodnotovém žebříčku řadíš titul Miss vedle třeba kulturních akcí a sportovních akcí? Moc děkuji za otázku. Ať se zdají tituly možná odlišné, tak bych spíš řekla, že toho mají opravdu spousty společného, protože za všemi stojí disciplína, úsilí a tvrdá práce, bez kterých ty úspěchy zkrátka jinak nepřichází. Zároveň bych chtěla říct, že s titulem Miss přichází obrovská zodpovědnost a ta držitelka by s ním měla naložit opravdu zodpovědně a s dobrým úmyslem. Děkuju. My děkujeme moc, to byla jedna z top 5 finalistek, Veronika Dočkalová, a v tuto chvíli na pódiu střídá Marie Jedličková. Marie, koho si vybereš ty z poroty? Prosím, Jasmine, Miss International. Good evening and congratulations on coming this far. My question to you is, what does it mean to you to win an international beauty pageant? Tak, jakkoliv ty rozumíš, tak já přeložím případně našim divákům, co by pro tebe znamenalo vyhrát tu světovou mezinárodní korunku. Tak já musím říct, že vyhrát korunku by pro mě byla neskutečná podsta. A opravdu už jenom být tady v Miss Czech Republic, když se podívám na to děvče před rokem, který žilo 3 roky pouze v přírodě, a absolutně bych nečekala, že tady teďka budu a budu s vámi mluvit. A určitě bych ráda spojovala člověka více s přírodou, jako to teď dělám skrz nadační fond One Heart, protože věříme, že nejen lidé, ale i zvířata mají jedno srdce. Děkuji. Děkujeme moc, to byla finálová odpověď Marie Jedličkové a na pódium za mnou přichází Justýna Zedníková. Justýnko, i tebe poprosím, aby si vybrala ještě někoho ze zbývajících porodců. Určitě, já bych poprosila otázku od našeho kreativního ředitele Sama Dolčeho. Tak děkuji, Justýno. Já bych se vás chtěl zeptat, kdybyste měla doporučit někomu nějakou knihu, jakoukoliv,
a jaká by to byla a proč? Tak krásný dobrý večer. Vám moc krát děkuji za otázku, která pro mě není úplně tou nejjednodušší, jelikož moc ráda čtu a vybrat jednu knihu, kterou bych vám doporučila, je pro mě velmi obtížné. Ale když nad tím tak přemýšlím, tak bych vám chtěla doporučit něco, co ve mně osobně něco zanechalo. A tou knihou by určitě bylo Vyhoďme ho z kola ven, v originále One Flew Over the Cuckoo's Nest od Kena Keseyho. Tato kniha pojednává o tom, jak je pro člověka důležitá jeho důstojnost a samozřejmě také jeho svoboda. Dále také pomocí mnoha metafor naznačuje to, jak společnost i celkově systém zachází s lidmi, kteří jsou něčím jiní nebo jdou jakkoliv proti proudu. Dále si také myslím, že toto téma diskriminace je velmi důležité, ale bohužel naší společností často opomíjené. Moc krát děkuji. Děkuju moc, fantastická odpověď. Finálová otázka Justiny Zedníkové. A ještě než přijde poslední dívka, tak bych chtěl vás všechny ubezpečit, že ty otázky děvčata neznali, takže i vzhledem k tomu ty odpovědi musím říct, že jsou na vysoké úrovni, no a jako poslední přichází Anna Benešová. Tak, není jednoduché být poslední, ano, ale přesto ještě stále sbírá dostatek porodců, tak koho si vybereš ty? Já bych si ráda vybrala Miss Grand 2022 Isabelu Menin. Isabella Menin. Hi, good evening. I would like to ask the same question I asked this afternoon. In your opinion, what moment in history most influenced women? Tak já znovu přeložím, jaký moment podle tebe v historii nejvíc ovlivnila žena? Tak děkuji za otázku. Dle mého názoru jednou z nejvýznamnějších žen v naší historii je určitě Marie Terezie, protože jako naše jediná žena na českém trůně založila. Stojí za tím, že máme povinnou školní docházku a já si myslím, že edukace je nejen důležitá, ale také nepostradatelná. Děkuji. My děkujeme moc, ano. Anna Benešová a společně s ní zbývající finalistky Top 5. Dámy a pánové, toto byla poslední soutěžní disciplína. Poprosím vás o velký potlesk pro celou pětici, protože dali do toho všechno a teď už se rozhoduje. Tak, dívky, věřím, že jste si to užili a teď už napjatě čekáte na to, na čem se vlastně definitivně zhodne naše porota, což stále ještě probíhá. Máme před sebou poslední body programu a to je skutečně udílení těch čtyřech Grand Slamových titulů, z nichž samozřejmě vítězka dnešní soutěž, ta absolutní vítězka Miss Czech Republic 2023 získá zároveň titulu Miss World a bude moci reprezentovat, jak už bylo řečeno, na té nejstarší a největší světové soutěži. Taťáno, tak viděl jsem, že ještě diskuze pořád probíhají. Je to skoro jako u mě na kmenové radě. A už to přibíhá k tobě, tak už si myslíš, že bychom mohli ukončit a začít vyhlašovat? Ano, jdeme na to. Kristýna Piško tam ještě ovlivňuje další porotkyně, ale čas rozhodovat zkrátka uplynul, já vám to stopnu a v tuhle tu chvíli začneme vyhlašovat jednotlivé Miss v jednotlivých kategoriích. Jako první vyhlásíme Miss Intercontinental Czech Republic. Přichází Miss Intercontinental Czech Republic 2022, Karolína Siroťuková. Ještě než Karolína Siroťuková dojde, tak bych chtěl říct, že korunky, které dnes děvčata dostanou, jsou z díly Chenier Bijou od české šperkařky Olgy Kopalové. Tak, Karolíno, je to tvoje. Kdo bude tvojí nástupkyní? Tak, krásný večer ještě jednou.
Tak jdeme si vyhlásit novou vítězku Miss Intercontinental pro rok 2023. Novou vítězkou Miss Intercontinental pro rok 2023 se stává Anna Benešová. Miss Intercontinental Czech Republic získává postup na světovou soutěž Miss Intercontinental, tříletý honorovaný pracovní kontrakt se společností Miss Factory, pamětní prsten pro vítězky od společnosti Loi a mnoho dalších hmotných cen. Dámy a pánové, první Grand Slamový titul dnešního večera Miss Intercontinental pro rok 2023 za Českou republiku Anna Benešová. Děkujeme i Karolíně Sirutíkové a my už samozřejmě spěcháme dál. Další kategorii je Miss International. A přichází tento titul předat Adéla Maďaričová, která je úřadující českou vítězkou této kategorie, společně s úřadující Grand Slamovou vítězkou pro rok 2022, a tou je Jasmine Selberg. Dámy a pánové, velký potlesk pro světovou vítězku Miss International 2022 Jasmine Selberg z Německa, která přichází v doprovodu Miss International Czech Republic 2022 Adély Maďaričové. Are you excited to hear who is going to be the new Miss International Czech Republic? Because I for sure am. Do you have any favorites, I wonder? Tak myslím, že jste rozuměli. Jasmine se ptala, jestli máte nějaké favority. V každém případě několik jmen tady zasnělo. Adélo, je to asi na tobě, anebo na Jasmine. Dohodněte se společně. Jasmine, dobře. So Jasmine, let's get it on. Okay, I can read her name here. And it says Dominika Němečková. Dominika Němečková. Miss International Czech Republic získává postup na světovou soutěž Miss International, tříletý honorovaný pracovní kontrakt se společností Miss Factory, pamětní prsten pro vítězky od společnosti Loi a mnoho dalších hmotných cen. Dámy a pánové, Miss International pro rok 2023 Dominika Němečková. Děkujeme moc. A děkujeme samozřejmě také Adéle a Jasmine za předání. Nádherný moment. Dva ze čtyř titulů jsou v tuto chvíli rozdány. Předposlední titul nás ale čeká právě teď, a to je Miss Supranational, kterou přichází předat jeho loňská vítězka Kristýna Malířová. Přivítejme Miss Supranational Czech Republic 2022 Kristýnu Malířovou. Krásný dobrý večer, Kristýno, i tobě. Krásný dobrý večer i tobě a vám všem zde v přítomným i vám divákům televizních. Tak, nostalgické pocity. Loni si byla ty, kdo očekává, jestli se stane mis, tak teď můžeš udělat radost nějaké dívce a prozradit nám, která dívek se stane Miss Supranational. Tak jdeme na to. Tak
tak novou vítězkou Miss Supranational Czech Republic 2023 se stává Maria Jedličková. Miss Supranational Czech Republic získává postup na světovou soutěž Miss Supranational, tříletý honorovaný pracovní kontrakt se společností Miss Factory, pamětní prsten pro vítězky od společnosti Loi a mnoho dalších hmotných cen. Děkujeme mockrát. Kristýna Malířová předala šerpu, korunku a také květinu a novou Miss Supranational pro Českou republiku je Marie Jedličková. Tři ze čtyř Grand Slamových titulů máme tedy za sebou, ale mnozí z vás si vzpomenou na začátek, kdy jsme tady s předsedkyní poroty a prezidentkou Miss Czech Republic stáli a říkali jsme, že už se tady něco odehrálo a to něco byla Miss Grand International, která měla svůj vlastní přenos. No a tento titul už tedy svoji majitelku má. Pro rok 2023 se jí v separátním finále Miss Grand Czech Republic, který jsme vysílali na YouTube Grand TV, stala dívka, kterou v tuto chvíli můžeme přivítat a její česká vítězka Sofie Osako. Dámy a pánové, velký potlesk pro světovou vítězku Miss Grand International 2022 z Brazílie Isabelu Menin, která přichází v doprovodu čerstvě korunované Miss Grand International Czech Republic 2023 Sofie Osako. Sofia Osako byla korunována dnes dopoledne v soutěži Miss Grand Czech Republic jako delegátka za Českou republiku a bude reprezentovat na Miss Grand International, která se bude konat 25. října ve Vietnamu. Tak. Velký potlesk. Sofie, samozřejmě musím se zeptat tebe, jaký je to pocit přijít sem jako vítězka, jaký to byl pocit sledovat ten finálový večer, už takto dekorovaná, jak to s tebou v tuhletu chvíli mává doslova? Musím říct, že mám obrovskou radost, že jsem mohla užít ten show celý. Já jsem to ještě neviděla, jak holky tančí, jak holky chodí, tak bylo to dobrý zkušenost a jsem ráda, že jsem to uviděla. A samozřejmě, jaký je to pocit přijít vedle světové vítězky? Kam se samozřejmě podíváš na to světové finále? Je to jako, že já vidím svůj sen před očima. You are her dream. She said that you are her dream in front of her eyes, so... Okay, so we will see if it's gonna be like this. A uvidíme, jestli se Sofie také třeba stane světovou vítězkou. V každém případě my se teď pojďme podívat na to, jak to vypadalo v momentě, kdy jste tady vy v sále a ani diváci u televizních obrazovek nebyli. The winner of Miss Grand Czech Republic 2023, the girl who will go on to represent the Miss Grand Czech Republic organization in the world and Miss Grand International in Vietnam this year in October. The new Miss Grand Czech Republic 2023 is Sofia Maria Osako!
tonight, the new Miss Grand Czech Republic 2023 is Sofia Maria Osako. Thank you so much for watching, and we will see you all next year. Thank you. Všechny tituly jsou téměř předány, ale samozřejmě zbývá ten nejdůležitější. Přichází chvíle, na kterou jsme všichni celý večer čekali a děvčata se na ní připravovali doslova a do písmene celý rok. Krása, talent, inteligence, samozřejmě také elegance, to všechno tady děvčata dnes večer demonstrovali. Kdo jiný by měl přijít předat jak šerpu, tak korunku vítězce, než stále ještě úřadující Miss Czech Republic za rok 2022 Kristýna Piško a společně s ní přichází také jediná světová vítězka Miss World Taťána Kuchařová. Přichází naposledy ještě několik minut úřadující královna Miss Czech Republic Kristýna Pišková. Přichází Miss World 2006 Taťána Kuchařová. Dámy a pánové, přivítejme opět zakladatelku a prezidentku soutěže, Taťánu Makarenko. Tak já vás tady samozřejmě, dámy, všechny vítám. I Taťánu Makarenko, pokusím se vlastně levitovat tak, abyste měli pódium jenom sami pro sebe. Nemůžu se nezeptat Taťány Kuchařové. Ty jsi samozřejmě sledovatelka všech těch soutěží, jsi jediná světová vítězka Miss World. Jak se díváš vlastně na vývoj celé téhleté soutěže, jak se díváš na dnešní ročník a kam vlastně směřuje Miss jako taková v tvojich očích? Tak já fandím všem mladším slečnám, dívkám, který mají obrovskou odvahu do té soutěže jít. A tak, jak se mění svět, tak se mění i trošku kritéria, krásy, hodnoty. Ale to, co zůstává, je česká krása, která ve světě vždycky budovala a vždycky bude. Takže moc držím palce a přeju vítězkám a vítězce to nejlepší, ať jí titul přinese štěstí a ať je spokojená. Děkujeme moc. Tak myslím, že vítězkám, protože spousta děvčat dnes bylo oceněných. Děkujeme moc za tyto krásná slova. No a děvčata, já teď vás poprosím, abyste udělali tady krok či dva dopředu. Kristýna klidně může pěkně na druhou stranu, tamhle za děvčaty. No a nás už čeká ten slavnostní moment. Tak těch mobilů v sále a zrušení by se dalo krájet. Taťána Makarenko bude ta, která vyřkne ono jméno. Miss Czech Republic 2023 se stává Justýna Zedníková! I got hit by a truck, I got hit by a truck, and it drove off and left. Miss World Czech Republic získává postup na nejstarší světovou soutěž krásy Miss World, roční bezplatné užívání automobilu Mercedes-Benz nové třídy A ve sportovní úpravě AMG od společnosti Tesla, roční spolupráce a výběr hodinek dle vlastního výběru od společnosti Festina, tříletý honorovaný pracovní kontrakt se společností Miss Factory,
pamětní prsten pro vítězky od společnosti Loi a mnoho dalších hmotných cen. Společnost Tesla, chytrá elektronika, věnuje vítězce roční bezplatné užívání automobilu Mercedes-Benz. Šek předá zástupce značky Denisa Spergerová. Tak já nejprve poprosím za společnost Tesla, jestli můžu, Denisu Spergerovou, aby předala tento krásný šek. Tesla Smart přináší výhody chytré domácnosti. Děkujeme moc. No a samozřejmě za společnost Festina věnuje vítězce roční spolupráci a také hodinky dle jejího výběru. Šek předá brand manažer značky Festina Adam Limanovský. Tak. Justino, gratulujeme moc, Justina Zedníková, dámy a pánové, Miss Czech Republic pro rok 2023. Přicházejí také ostatní dívky, gratulantky, vítězky dnešního večera, ať už je to Dominika, Marie a všechny další dívky. No a nám samozřejmě tento večer pomalu končí. Máme za sebou večer plný elegance, ale především krásy a také, věřím, nových šťastných osudů, dívek, které budeme sledovat i v nascházejících měsících a letech. Děkujeme vám za vaši účast, jak tady přímo ve Fóru Karlín, tak vám doma u televizních obrazovek a věřím, že se společně příští rok na tomto místě zase setkáme. Ještě jednou vaší novou Miss Czech Republic 2023 je Justina Zedníková. Hezký večer! Planté hyaluronové sérum pro vyplnění vrásek, hydrataci a omlazení pleti.